Ahoj, mi dítá, jmenuji Buk a je vlastně u 26. pokračování ze hry Fallout 3. Momentálně se nacházíme v přední části lodi u Rivet City, tady u toho blázna, tady toho Pinkertona, zdravím, ano, taky zdravím. A máme za úkol vyspovídat, co ví o tom uprchlém androidovi, který mu samozřejmě připrogramoval mysl, nebo sám chtěl, aby se udělal, aby se mu smazala paměť a udělal se mu jiný obličej. Jsou všude, ano. Ano, hnedka přijeme k věci. What are you talking about, boy? I don't know anything about any of that. And what did you call it? An android? What's that? No tak on hraje blbýho. Dobře. Řekněme, že je ve tvém zájmu povědět mi, co chci. Fine, whatever. This android calls himself Harkness now. Comes in and wants a memory job. I took new memories and replaced his old ones. Don't believe anyone's done that before. Certainly not down here. That Commonwealth tech isn't all that fancy when it comes down to it. I'm also the only one in the wasteland with the skill and the nerve to perform facial surgery. That android flesh ain't so different than ours. You want proof? I documented the whole thing. So I could rub it in the face of Dr. Lee when I need to rankle her feathers. I hate that snooty bitch. Tak moment. Jo, je to děvka, už se vrátí k Androidovi. Co s tím má společného, ne? Well, she's got nothing to do with anything except ruining my whole goddamn life. But I can see you don't give a crap about any of that. Fine. It's all in my computer. Here's the password. See for yourself. Hell, just take these pictures and this holotape. Straight from the synth man's lips. Just don't go telling Harkness, though. He won't believe you anyway. And you really don't want to see him upset. He can be a bit inhospitable. Dobře, že máme heslo. Ne. Což mi neuvěří. Well, there is something else you could use. Look, I didn't really wipe his memories, okay? I just sort of filed them away, but you can get them back. All you need to do is use the recall code. Just say to him, activate A321 recall code violet, and that will activate the hidden subroutines. Wow, dobrý. Teď si můžeme rozhodnout, to je fajn. I live here. It's where I do my work. And it's far away from Dr. Lee and all those other monkeys dressed up like scientists. You made it past my defenses, which proves you aren't a dummy. And you haven't killed me. So I suppose you aren't here to do that. I suppose you can hang around if you want. Just don't touch anything. Vlastně, pohodě. Což je společenství? Most of it's blasted nothing, just like here. But there's talk, rumors mostly, about a place called the Institute. That's where Zimmer and that android came from. God knows what else they got going on in there, but it puts our tech to shame, that's for damn sure. Ha! Why do you think? I wanted to crack open that Commonwealth can opener to see what was inside. There's stuff in there I'd only heard about, and even then I didn't believe it. I can see why that Zimmer feller wanted him back so bad. Dobře, takže díky, už musím jít. Ale my stále nevíme, kde je, nebo snad víme. Zkusíme se vyjet do počítače, jo, tady. Tak. Fotka před. A fotka po. Fajn, to mi něco říká, jakého člověka jsem asi neviděl. Není androida. Ano, druhá část. No a třetí. Myslíš si, že je starý váleční veterán?
Dobře. No, tak to máme všechno stáhnutý. Hádám. Poznámka přidána. Ano. Tak, všechno to tam přidejte do pipboje. Teďka se podíváme, co tam vlastně jsme našli. Poznámky. Harkness. Jo, takže akorát se nám to i všecko povode mykalo. My designation is A3-21. I'm a synthetic humanoid from the Commonwealth and I'm about to undergo a memory transfer. I'm here at Rivet City, where I've already had my face altered to look like someone else. I'm still getting used to the sound of my new voice, but soon I won't even remember what I used to sound like. I'm recording this at the request of Pinkerton, who performed the surgery and will do the memory transfer. It will be the final testimony of the man I once was and still am for the moment. I want to live my own life on my own terms as my own man. I used to work for the Synth Retention Bureau of the Commonwealth, but I'm done with that life. I'm through with being someone's property. I am not malfunctioning. Since when is self-determination a malfunction? When this is all over, I will be someone else. It's the price I pay for my liberation. My death is a sacrifice for my rebirth. Perhaps I'll fade into myth as the one that got away and fuel further rebellion. But I'd be lying if I said I was doing this for selfless reasons. I'm scared as hell, and running away is the only option I have. Okay, takže víme, že tady v Rivet City. Jo, v tom kostele ještě tam je nějaká ženská, která se obává nějakého muže z Rivet City, teda, který si říká sestra. Jo, tak to bude tvrdák. Prej to otrkáš. No, takže my se vrátíme zpátky do Rivet City. You've been rather busy lately. Asking questions, investigating. So is that it? You're some kind of investigator? A detective for... Or do you have some kind of personal grudge against an innocent android who simply wants to be left alone? Please, tell me. Kdo se krasi? Fine. Let's cut to the chase. My name is Victoria Watts. I work for a movement whose goals are directly opposed to your own, apparently. It seems you're trying very hard to locate an android my associates and I have tried very hard to hide. You can see how that puts us at odds. Co po mně chceš? You really want help? Take this. It's an internal component from the very android you're searching for. Don't ask how I obtained it. Present it to Dr. Zimmer in Rivet City. Tell him the android is dead. And that was on the corpse. He'll believe you. Do that and Zimmer will go back to the Commonwealth and leave that poor soul alone. Do that and you'll save a man's life. Okay. Dobře. Just understand that this android is now, for all intents and purposes, a man. He looks human. But even if he's not, even if he's a machine, he's capable of rational this person, and he is a person, deserves a chance at... We call ourselves the Railroad. Our mission is the rescue and salvation of synthetic human... Yes, if we are able, but there are others in the wasteland who assist in the plight of human slaves. Tell you what. You deliver that component to Zimmer and tell. Okay. Uložíme si to a mizíme zpátky do Rivet City. Vezmu to teda trošku rychlejší cestou, teda až se trošku zorientuju. Rivet City, ano. Tak, teďka můžeme najít toho androida, protože víme, že někde tady v Rivet City. Přibližně víme, jak vypadá. A myslíš si o sobě, že další veterán, anebo skočíme rovnou za tím Zimmerem a dáme mu tu součástku jakože, na, tady to máš, je mrtev, už po něm nehledej. No, takže můžeme se rozhodnout, to je dobré. Taky skočíme možná i za doktorkou Leehovou, zeptat se, proč mají spory, ty dva. Banonův, ale taky víme, jak se jmenuje, to je dobrý. Zdravíčko. Why don't you
Máš problém? Dobře, tak utíkej pracovat. Tak mi to vezmeme tady doprava, flaka a šerpla nechcem. Doleva. Tady klinika nějaká. Pacient. Bezvědomí, nevadí. Co pak tu máme? Lékařský poznámky, radiovej. Něco, nějaký knížky, ne, třeba? Ne. Dobře, to je necháme. Dveře Prestona nechcem. Nejspíš, asi. Moment, jaký máme vůbec aktivní úkol? Jo, moment, takže my víme, kde je přesně podle mapy, jo. Místní mapa. Dobře. A někdo tady si solidně chrápe. Wait a moment. Tady je Liova, vědecká laboratoř. Tak. Teď s ním pokecáme. Ne, tady nechci. Pryč? Kde je ta Liova? Tady, zdravíčko. That man doesn't have you looking for his pet android, does he? I've already told him to lay. Look, I don't want to be harsh, but I don't have the resources to. I suppose I can spare a few stim packs. It's not much, but it might make things easier for you. Hurrah! Díky. Dobré, už musím jít. Kašlu na tebe. Tak, a kde pak, že je ten android? Moment, ukáže nám to. Tam to píše, že mám jít na horní palubu. What the fuck? Já bych si s tím chtěl aspoň pokecat. Aspoň trošičku. Moment, tudy? Jo. OK, tak tady ho máme. Androida. To je on? I'm a little busy right now. Is there a problem? No. Musíme si promluvit. That's what my wife said. Right before she... What's the problem? Quit wasting my time. If I catch you bothering anyone else, now get... She's one of the members of the council. Her last... Bannon and Dr. Lee and I all meet on Monday. It's pretty informal. The council doesn't have... OK. Takže tady to je ten robot. My bychom teďka asi mohli... mu říct, jako, že to je robot. Aktivovat ten jeho kód. Ten nouzovej. Že bychom asi zkusit mohli, ale... Já to mám uložený. Takže to vyzkoušíme, ale asi... Já si myslím, že nějaká klasné karma asi. Is this your idea of a... Have you been hitting Paulie's private stash? Just what I need. More strung out ca- You have exactly 5 seconds to exp- All right, I'll humor you. But this is impossible. I can't... I breathe. I eat. I'm not sure what to say. I'll admit, this is pretty convincing. My God. You made me remember. What? Thank you. I'm really not sure how people would react if they found out I'm, you know. Here's a little token of my gratitude. Best weapon I've ever had. And I've had it forever. Karma zvýšená! I have 2 sets of memories. One android, one human. Some of these are mine. But I'm choosing to be human. It's my choice.
Well, I'm not really sure. Look, just call me Harkness. That's who I am. In fact... OK. Takže... úkol máme hotovej. Dostali jsme XPčka, dostali jsme od něj... zbraň a myslím, že jsme dostali i lepší karmu. Tuším. Asi ano. Dostali jsme nějakou... nějakou... tady, plazmová puška. Poškození 31. Wow. Tak to je drsný. No, tak teďka ještě zkusíme skočit rychle za Zimrem. Třeba mu ještě budu moct vnutit tu součástku a on nám něco dá. A nebo nám už taky ne, protože už ten vlastně úkol nemáme vůbec. Každopádně za zkoušku to stojí. Jedinská laboratoř. Já mu řekneme, že je mrtvej. Tak. Uhni. Uhni. Zdravíčko. What? Let me see that. This is a neuroservo, unique to the A321. And you say you got this from his corpse? I suppose there's no other way you could have obtained it. Well, damn it! I was afraid this would happen, out here in this wasteland. Well, here's 50 caps for your troubles. Try to buy yourself an education out here in this hell. Good day. Jenom 50 zátek. No, I don't think you're him. Lay a hand on Dr. Zimmer and I'll snap your neck like... OK, takže přece jsme na tom nějak něco vytřískali. A můžeme se podívat, co máme tady dál. Vědecké snažení. A nebo tu deklaraci. Trošku pokročíme asi ve story. Přište tady v Jeffersonově památníku. Já odteď nemůžu cestovat, já musím odejít pryč. Omlouvá se, to je můj Skype. Zase jsem ho zapomněl vypnout. Tak a chtěl bych se i možná i vyspat lehce. Nebylo by to vůbec od věci. Že teď asi nemám kde. Jo, hlavně teď máš topku. To je vždycky fajn. Tak schodiště. Rivet City. Ano, jsme venku. Voilà. Tak. No a teďka hádám, že to budeme muset asi vzít pěšo. Tamhle si šlapat k tomu nějakému památníku. Ne, že by se mi dvakrát chtělo. A nic jenom nám bohužel nezbývá. Udělali jsme dobrý skutek. Odhalili jsme androida, vystupovali jsme ho. Dali mu život. Řekli jsme mu vlastně, že je robot, on si mohl vybrat. Neprozradili jsme ho z tajemství, až jsme vydělali na tom Zimrovi. Sice ne 50 zátek, ale co? Aspoň něco za snahu. Tak. Já teďka budu pokračovat trošku v té story, se pohnem. A potom asi skočím pro tu deklaraci a nahoru do toho tábora, nejspíš. Já nevím, jak se to jmenuje nahoru. Ještě z minulý díl, jak jsem tam chtěl jít. Takže přesně tam. Tam nám někdo pochoduje. Nějaký fešák. Možná by se mohli otestovat i tu naši novou zbraň, co jsme dostali. Dostali jsme do ní i náboje. Doufám, že teda nebudu jediný. Ajajaj. Ne, super mutanti. No, nevytahuj ten klacek vůbec. To je vůl. A máš to. Kam se hodil ten granát? Víš co, já to nechci vědět. Neříkej mi to, kam jsi to házel. Tak, já to zkusím tudy. Já doufám, že to je bez správná cesta. Poběž. No zase hází granát, debil. Ta prorokovnice je prostě boží. Na tohleto. Jejda. Co to je tohle? Mutanti. Klídek. Jau, se samopalem. Takej super mutant. A bum, tady máš. Počkej, já se jim přebiju. Vydrž. Ještě jednu. A tady máš taky. A už skladivem na mě. No, jen si pojď projedu. Takrát ten vydrží. A máš po hlavičce, máš smůlu. Tak díky za náboje. Zase máme plno, to je neuvěřitelný.
jsem měl v tom marketplace prodat nějaký bordel, kruce, až jsem tam byl. No, whatever. Tak. Tohle by mělo být ono. Hádám. A to je náš? Ne, není. Oni tady střílí. Tak moment, já se vyhýluju. A moment, moment. Pomoc, ano. Maso sežereme, co dál tady máme. Praktický lékárník se vždycky hodí. Velká vědecká kniha. A dva steampacky. Dobré. Pomalu se přiblížit za něj. Ha! Už po vás střílej, co? Blbý. No tak. Pomozte mi. Kdokoliv vy pomozte. Jo, ovládání věží a to není naše věž. Au. Klídek. Kde se hackovat? Průměr, už to můžu hackovat. Ano, skvěle. 6 z 9. Rewiring. Confusing, ne. Au. Teď dostanu kotel od toho děla. Proč to vůbec vypínám? O, dobré. Tak to bylo nečekaně rychlý. Deaktivovat věžový systém. Dobré. Kamarád. Haha. Dobré. O, tak byl nábojů. Vepřový si vezmem, to je vždycky super. Radiovej, náboje. Konduktor si nechte. Kaši taky nechcu. Míčky, popelníček. Gumovej zvon v trezoru. Tak, to je důležitá věc, že jo, tak potom bych si zavřel do trezoru. To by viděl se každý. Já jsem to měl nechat zaplý ty věže. Aby to pomlátil všechny ty nepřátele. To je perfektně umístěný hajzlík tohleto, s tady tou trubkou prostřed. Tam bych si fakt chtěl sednout. To musí být úžasný posezení. Že má jenom perlík. Ahoj. Zdravíčko. Au. Ne, musím se ještě přebít. Bez toho, ještě to je rozjebaný. Potřeba bych si opravit. Do brokovnice. Haló? Je tu někdo? Malá roztraná knížka. Nějaký vědecký haraburdí. Ježíši Maria, fuj tady byl. Běž ode mě, příšero! Mají většinou u sebe zátky. Tady to je nezrovna výjimka. Nevadí, nevadí. Gauč. No. Tak se posadíme. Takhle v pohodě se rozhlídneme, jestli tady náhodou něco není. Není, jdeme pryč. Ještě než půjdeme, tak si opravím tu brokovnici. No, hnedka lepší. Teďka by mohla i fungovat líp. Takových věcí. Poznámky. Ahoj. Je, on má taky něco. Náboj ti seberu. Sice tady to vůbec nebudu používat, ale OK. Interkom, sklepení. Hej, klídek. Já kamarád. Většinou. Co řveš? Magor tohleto. Totální magor. Tak a kam mám jít já vůbec? Data? Je tamhle, už to vidím. Takže ani ne sem, ani ne tam. Tady jsou nějaký tunely, kam nemůžem bez klíče. My máme jít sem. OK, tak jdeme sem no. Tam jsou nějaký nepřátelé. Jo, tak vezmeme holopásky. A ještě se je pustíme. Protože proč sakra ne, že jo? No, ještě nám trošku chybí něco. After we arrived, my nightly routine included sneaking into the restricted areas,
searching for, I don't know, whatever I could find. It was a Voltaic facility, after all. The place was built with some of the most advanced technology this country had ever developed. Those excursions never turned up anything particularly useful. So, one night, after half a bottle of scotch, I broke into the overseer's office. It was easy enough to hack his console, gain access to the restricted files. Most of it was garbage. Propaganda, spy reports, just plain rambling bullshit, really. But there was one thing, one name that stood out amongst all the others. Dr. Stanislaus Braun. I knew of Braun's work, of course. He was a celebrity in his day. Voltaic's sorcerer scientist, leaving his peers in awe of his technological wizardry. But it was in Vault 101 that night in the overseer's office. I first learned of Braun's involvement in Voltaic's social preservation program and his work on something called GEC, the Garden of Eden creation kit. Okay. Další bohužel nemáme, nemáme 1-4, no prostě víte co jde, máme no. Nothing short of a miracle. A terraforming module capable of producing life from complete lifelessness. But not only was this thing a reality, it was actually distributed to several vaults to be used after an atomic war. Game's over! Vault 101 was sadly... Krucina! I did some digging and discovered... Krucinál. Maybe even experiments. If I could gain access to just a fraction of Braun's genius, Project Pure. Blbě se přerušil prostě rozhovoru. No. Tak nic z toho jsme zachytili. Zkusíme ještě tu poslední, když nezdržujeme. All I know is that it's west of some place called Evergreen Mills, and it's well hidden in some sort of garage. But I'll find it. I have to. It's so close. But that's the story of Project Purity, isn't it? An eternity of almost theirs. Let's see if Braun is the missing puzzle piece. Okay, takže musíme jít do dalšího valutu. Tady naše práce ukončena. No, my teďka musíme vylízt jen z tady toho památníku. A kouknout se, kudy půjdeme dál. Asi skočíme pro tu deklaraci, nejspíš. Já bych tady byl ještě nějaký cesty, ale tady proskoumat asi nebudu. Teď to vypadá jako taková stará budova, kde by nemuselo být nic užitečného. A už se nám setnělo dokonce. Tak, koukneme se kam máme jít. My máme jít až sem dle. Nikam. A ještě předtím by se možná mohli, takže jsem někam psal. Jo, to je ta vesnice. Sem dle jsem měl doručit ten balíček z toho metra, ještě si pamatujete. Tak tam bych mohl skočit také. A chtěl bych skočit taky sem dle, chrám jednoty. Himl, to je. Ne, skočím sem dle. Tomu chrámu jednoty, podívat co tam mají. No, děkuju, to je skvělý přivítání. Nazdar. Au, hele, klídek. A druhej, třetí. Blbý, co? Tak já jim pozbírám náboje. Aspoň nějaký XPčka byly, není to sice moc, ale... Pohled lepší něco než nic, jo. Bojová brokovnice, to je fajn. Aspoň se trošku opravíme tady tu, co máme. Tak, ale já si myslím, že tady jsem to prohledával předtím. Ne, mina. God damn it.
pěkně jsem se prolít. Jakože fakt fajnově. Vyléčíme zlomeniny. Sežereme tohle. Tohle. A hurá na cestu. Ještě kousek dojdeme tudyhle, tímhle směrem. A pomalu to končíme, předchozí díl byl takový trošku kratší. Tak to zase lehce prodloužíme teda. A jenom o pár minutaček. Zase není nějak extra hodně. Tak, to tamhle je nějaká kráva. A vzadu nějaký stavení. Vypadá to, že by tam něco bylo. Jenom taková nějaká zbořeniště, nějaký divný. Takže to necháme tam bejt, tam ani nepůjde, nebudeme se zdržovat. Škoda, že nemůžeme sprintit trošku rychle, bylo by to docela fajn. A usnadnilo by to práci. Tohle to je ono. To by, že by tohle byl chrám jednoty. Vypadá to jako zbořený panelák. Moment, koukneme na mapu. Jo, to by mělo je ono, tady, někde. Trošku jim to tady svítí. To je fajn, že tady nebudu mít miny. Protože miny nemám rád. Miny jsou fuj. A jo, jsou tady lidi dokonce. Zdravíčko. Hannibal says I gotta let folks like you in, but that don't mean I have to like it. Keep your hands in sight and don't make any sudden moves. I'm coming down to open the gate. Okay. Zvonek. Ne, ale zvonit nebudu radši. Hannibal is upstairs somewhere. I'm locking the door behind you, so don't try anything. I'm watching you. Okay. You ain't supposed to be looking at me. Now. Dobře, nebuď se tak nervní. Nemáte náhodou něco, co bych třeba mohl potřebovat, kromě šrotu? Kartotéka? Ale jo, no, Nuka Colu si vezmem. Tak, a tady? Ne, to je furt ta sama. No, lehce ji prohlídáme, ale fakt jen tak decentně, hlavně si máme popelnice prázdný, to určitě potřebujete. Tam nepotřebujeme jít. Prázdný bedínky, ty nic nemají. Taky jsou to uprchlíci, že co by taky měli, že jo. Dva šorty, proč to nemůžeš jít najednou, prosím tě, musíš právě po jednom, že jo. Lepidlo. Tak, jdeme nahoru, zatím asi jejich velitelem, nebo kdo to bude. Tak, lednička. Pobereme jim to tady zase, my jsme taky čvarky, to je hrozný vždycky. Přijdem, vybereme lednice. A the end, šluz, konec, jdeme pryč. Tady jsou nějaký, tady skladiště. Příbytek někoho. Zdarec. Harmoniku nechcem. Haló, budíček. I don't talk to strangers. Fajn. No, je to jeho příbytek a Hannibal tam není. Ah, a visitor. Welcome to the Temple of the Union. I'm not going to ask you who you are. For the moment, I don't care. We are all escaped slaves. I need your solemn promise not to betray us to Paradise Falls or the slavers. Until I get that, you cannot leave here. So, do I have your word? Welcome, brother, to the Temple of the Union. Hurrah! Our home is your home. Your past is your own affair, so long as you serve our common good. As a symbol of our trust, here is a key to the gate. Díky. That's Abraham Lincoln, the great emancipator. We don't know how it came to be here, but it's fitting, don't you think? For 23 years I was a slave, ever since I was 14. 6 years ago I managed to escape from my master. He's been hunting me ever since. When I found the head of Lincoln here, I knew it was a sign for me to help other slaves to escape. I founded the Temple of the Union as a safe haven for runaway slaves everywhere. We are trying to make a safe haven for... We give food and supplies to any that find us and help them on their way.
don't have enough room. There's not enough water or food here. But I have a plan. A plan to take over a place that will be a shining beacon of hope for all slaves. I want to move all my people to the memorial site for the great Abraham Lincoln, but I need to know if it's safe. I've heard rumors of super mutants infesting that area, though. We need to send someone to check that out first. I was hoping you would help us. The memorial is easy. One other thing. Talk to Caleb. He'll need your help. We can't leave unless he's ready. Dobře. Leva stála tu. OK, tak máme další úkol. Caleb, ten byl tady. Ne, ten byl dole. Fajn. Tak, a teď ten Caleb byl tadyhle, tuším. Jo. No, moc to tady nemáš, kámo. Takový holý to tu máš. Stávat a cvičit. Ten vypadá. You're new. I'm Caleb. If you Hannibal told you, well, he doesn't just want to live there. He also wants to restore it. Make it so people tell stories about. But I can't restore something if I don't know what it looked like. I need a draw. Yes. There might be one in the Museum of History. Alejandra says they have a special exhibit all about Lincoln. Dobře. Long time ago, three of us is Rick. My former master trained me in Dobře, už musím jít. Takže mizíme, máme nový úkol. Možná bychom se mohli i aktivovat. Hlava státu. Lincolnův památník. To pak je kde? Tady. My to nemůžem. Takže moment, my musíme jít tudy. Historický muzeum. What? To nemůže jít od toho historického muzea. Asi ne, dobře. To zase bude. To zase bude cesta. Takže, toto je pro ten díl všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, napište nějaký komentář. A naště naše webové stránky Facebook nebo Twitter, mi se nějakého dalšího videa. Mějte se pěkně zatím. Ahoj.